Hoši, dostal jsem nový nápad a myslím, že je to fakt dobrý. Chcete to vyzkoušet, hoši? Já vám o tom řeknu, co vy na to, hoši. Uděláme to, je to fakt dobrý. Litvo, prosím, buď potichu, prosím. Co kdyby jsme pobaltské státy nazývali bramborové státy? Co ví na to, hoši? Soudrzy, mám právo vás překvapit. Super! Já miluju překvapení! Počkat, co? Co to sakra? Chlapi, nebojte, buďte v klidu, já to zařídím, jo? Tak, hoši, co bude s naší bramborovou unií? Půjdem do toho, hoši? Nesnáším svůj život. Soudrzy. Mohl bych si koupit tenhle tank, prosím? Jo, jasně. Ha, to je divné. Proč by Indonésie platila polským penězi? Co to, sakra? Chcípni, hajzle, chcípni! Ahoj lidi, tady autor dubbingu, jen vám chci moc poděkovat za zhlédnutí a odběratelé, co mám v poslední době, že to strašně moc roste. Další video bude v úterý na štědrý den, jako takový dár, že bude to Alternative Future 4, takže snad se tam uvidíme, budu dávat premiéru, takže čau.